Ahoj, já jsem Filiman a vítám vás u dalšího dílu z Gothika 2. V minulém díle jsme se konečně dostali do tábora banditů a dnes máme za úkol se nějakým způsobem dostat tamhle nahoru za samotným vůdcem celého tady toho tábora a to je Raven. Raven, náš starý známý z Gothika 1, kde no vlastně v Gothikově 1 jsem ho zabil, ale pro potřeby tady toho DLC, tak ho vývojáři opět oživili. Jestli se tam dostaneme dnes nebo až další díl, sám nevím, ale takový můj odhad je, že bychom možná v dalším díle tohle DLC mohli dohrát, ale sám netuším ještě, kolik času to vlastně zabere. Jestli se vám tyhle videa líbí, tak nám nezapomeňte hodit like, napsat nějaký koment a nebo dát odběr. Nedávno jsme se dostali na 500 odběratelů, za což vám velice děkujeme. Také se u nás na kanále odemkla možnost členství pro ty z vás, kdo by nás chtěli nějakým dalším způsobem, nějakou symbolickou částkou podpořit. Tak jo, to by na úvod mělo stačit a já se tady jdu seznámit se všema lidma, co jsou tady v tom táboře. Tak my když jsme vlastně sem přicházeli, tak nás tady zastavil tady ten Senian, že nás zná, že nás poznal a že ví, že nejsme bandita. Takže s ním si taky pokecám, já to tady asi vezmu od začátku, takže kdo je Finn? Hey, you. Hi. What you want? A hlavně chci všechny okrást. Takže čmajs. Tak, kde tady se ženu krumpáč? Ten už mám. Get a pickaxe. Go to Huno the Smith. Do dolu. Huno. But even if you have a pick, that don't mean that you can get into the mine. If you want to get in, you have to talk to Esteban. Don't even bother going to Thor's. He'll only let you in if you have a red stone. Mhm. Esteban, ty to je mi taky nějaký povědomí. Odkud to znám to jméno? What do you think of Esteban? Hey, he's the boss here. He's all right, I think. He always lets the good boys into the mine, the ones who know something about mining, I mean. Okay, ty víš něco o dolování? And you know something about mining? Můžu něco naučit, ne, že bych tam o tom měl zájem. Jsem nejlepší, okay? Co bych měl vidět? What do I have to know about mining gold? Well, there's something you should know. Gold is an ore. There's one damn important difference. I mean, what woman would hang a chain of ore around her neck? When picking, work from top to bottom. You can work the nuggets loose best that way. There are also diggers who do it the other way around, but it's far more difficult. Okay, zajímavý. Můžeš ohodnotit mou techniku dolování? Can you judge my gold digging abilities? Sure. Nic moc. I've been at this for over 35 years. There's nothing I can't assess. For you, I'd say you're a quite passable scraper. Okay, tak to docela v pohodě. Já jsem si myslel, že mě nazve úplně ubožákem nebo tak něco, takže tohle ještě v pohodě. Emilio. Hey, you. To by taky čmajznu peněženku. Vypadáš jako kopáč. You look like a digger. I am a digger. The last time I was in the mine, I worked my ass off. Okay, proč nejsi v dole? Why aren't you in the mine now? I was in the mine long enough and slaved away until I was about to fall over. Now I need a few days rest. Before I get my next red stone. Týpek vypadá, že se mu tam jako úplně nechce spát. What's the deal with these red stones? That's something Thoris and Esteban thought up. Thoris takes care of the gold distribution, and Esteban organizes the workers for the mine. Of course, he doesn't want to run to Thoris every time he sends someone to the mine. That's why he gives us one of those red stone tablets, and Thoris lets us in then. It's like a pass. OK, to chápu. Prostě červený kámen jako vstupenka. Co What se děje se zlatem? The gold from the mine? Thoris collects it and then distributes it. No one is allowed to keep what he mines. Everybody gets only a part of the gold. That way even the hunters and guards get their share. I think that's okay. Since we've had that rule, there have been fewer deaths and the miners still get more than the guys who hang around outside. OK. Tak jo. To by mě zajímalo, co s tím zlatem dělají, jakože se zbytkem toho zlata. Lenár. Dost riskantní, ale já si myslím, že to vyjde, že to bude v pohodě. Jo. Musí mít. Čau. Hi. Hi. I'm Lenár. Welcome to the Diggers camp. Diggers? I thought this was the Bandits camp. Right. But the Bandits are only here today. So. Nějaký špatný. Můžeš mě něco naučit? Can you teach me anything about gold mining? Certainly.
But if I teach you something, you'll be able to mine more gold. That's why I'm asking. Sure. But if you can mine more, it's only fair I get a share of it. Well... You might as well give him a share in advance. Jo, takhle, let's say 50 gold pieces. Ale počkej, já dám, že musím jít. Chci se podívat, kolik mám zkušenostních bodů. Docela dost. Já nechci, aby mi to stalo zkušenostní body. About gold mining. Good. Regular swings will take you forward. Don't overdo it. But also, don't fall asleep swinging. And don't always strike at the same spot. Try to work around a good size nugget. Do that, you're on the way to becoming a master digger. Okay. Okay, takže oni mě takhle naučí, prostě, že každý mi něco poví. A jo, to je docela fajn. A nevzalo mi to. Jo, nevzalo mi to zkušenostní body. Fortunová truhla. Jo, tady toho týpka si pamatuju, ten byl nějaký, ten nějaký, nějaký, ne nemocný, ale nějaký zmatený. Jo, Over the house. The one approaches with blood. Já ho budu muset nějak vyléčit, ale to už si he fakt nepamatuju. He sees me. Oh no. Go away. Be gone. Are you all right? S tebou se asi moc nepokecám v tomhle green stavu. Novice. I cannot find it. Zelený novic, to je hulení, takže hledá hulení, nebo? Tady, vezmi si tohle stéblo. Here, možná tomu pomůže. A to asi nebude tak lehký. Not green. Aha. Not strong. Not green. Not strong. Takže chce prostě silnějšího špeka. Můžu ti nějak pomoct? How can I help you? The green novice. Will help the novice. OK. Takže s tebou si asi moc nepokecám. Zelený novic pomáhá novicům. Skvělý. Tak, kdo seš ty? Bandita. Hey, s tebou asi nemůžu, nebo tam... Aha, počkej. Tak to je docela zvláštní, hele. Týpek, bandita? Hey. Ale můžu ho okrást. Tak jo. Ty jsi kopáč? Are you a digger? Because of the pants? Nah, I just wear them because they're comfortable. All I do here is cook meat stew. Here, you can try some. It'll make you strong. It's always important to train your strength. There are many dangers lurking out there. If you want, I can help you to get stronger. Do you really think? Takže mě může naučit sílu, okay? Strong. Jo, nechci, nechci, ale díky. Díky za polívku. Co pak máme tady? Don't wake him. Nebuď what? If you want to do yourself a favor, then stay away from Skinner. The fellow is unpredictable. He killed the last guy who woke him up. Let him sleep for everybody's sake. Okay. Why haven't I heard about this before? Okay, tak já ho zatím budit nebudu. Týpek tady má ty lepky rozestavěný, zajímavý. Já ho zatím budit nebudu, ale hádám, že potom ho stejně budu muset vzbudit z nějakého důvodu. Něco tady vzadu, nějaká zajímavost. Tady to vede dál ještě? Jo, vede to dál. Jo, to jenom takhle obejdu, OK. Tak to jsem si, no tak když už jsem tady, tak to obejdu. Super, teď jsem se tady zasek. Tak, úžasná obchůzka. Ale já si možná zkusím ještě pokecat s tebou. Šmajznu peněženku, klasicky. O Estebanovi. About Esteban. Have you already talked to him? Ne, ještě not ne. Yet. Well, you should do that soon. Okay. Ale já se tady podívám na ten úkol. Kalamitní situace? Jo. Jo, s Estebanem, okay. Já si tady úplně nepamatuju, co jsem měl udělat, protože od minule, kdy jsem natáčel ten minulý díl Gotika, tak uplynula už delší doba, možná tak dva a půl týdne a úplně si to jako nepamatuju, co jsem měl udělat, takže já jdu tady do té hospody, takže jsem se právě musel podívat, co se tam po mně chce a stejně jsem toho moc nezjistil. Logan, Snaf, co seš ty? Lucia, Logan. Nemůžu okrást, okay? Jak to dá? How's it going with you? Well, at least I'm in now. Lucia brews some wicked liquor, but Esteban won't let me into the mine.
At any rate, not yet. He's given me another job. And? What does he want from you? There was an attempt on Esteban's life. He wants to know who's behind it. Esteban thinks that Snaf is involved. I'm supposed to keep an eye on him. I'll come back later. Nějaký pokus o atentát. Hey, Snaf. You! Do you want to eat or chatter? What'll it be? Jako první ti chci čmajznout peněženku a pak si můžem pokecat. What's on the menu? I want to try out a new dish. Fire strips and hammer sauce. Zajímavý. Ohnivé maso? Fire strips? Crisp, delicately roasted meat mixed with pickled fireweed. But don't worry, I already have the ingredients for that. Co? Hezky. Hammer sauce? A sauce made from hammer-hard booze. I have a recipe from a guy called Lou. You get the ingredients and distill the booze up on the alchemist's bench. Then I'll make a sauce out of it. What do you think? Tak jo, jdu na to. Okay, I'll do it. All right, here's the recipe. Tak koho tady tam máme dál? Lucia. To je 100% Lucia. Ta, jak mám tady v těch úkolech. Zmizela z promova nevěstince. Jo, to je 100% ona. Čmajznu jí peněženku. Nejsi ty z Corinnesu? Don't remind me. My life in that city was horrible. While the ships with the new convicts kept coming in, there was still life in the town. But all those other guys? No, thanks. Maybe it's because we're on an island. Well, those days are over. I'm finished with Elvrich. Why? He's a wimp. When the bandits dragged me off, he didn't lift a finger to help me. No, a co mělo? No, to je jedno. Co plánuješ dělat teďka? What are you planning to do? We'll see. For now, I'll stay here with Snaf, Fisk, and the others. Have you already talked to Thoris? Oh, Enos, is that a hunk of a man. Excuse me. Let's get back to your question. I haven't set a goal. I'm only drifting. On je tady Fisk, jo. And ten je taky z jedničky. How's it going? Listen, if you want something to eat, go to Snaf. If you want something to drink, you're in the right place. Okay, co mi můžeš nabídnout teď? What do you drink here, then? We only have a little beer. The only beer on the island was brought by the Paladins. Just about the only good thing those fellas brought with them. Otherwise, we drink booze. I got moonshine, grog, and white rum. You should try that. I got the recipe from Samuel. The old boy really knows his trade. No, je tu ještě něco, co mě můžeš naučit? Can you teach me something? Only too glad. Obratnost. You can train your dexterity with me. Ale to je super, to chci, doufám, že mě bude moci naučit víc, než mám teďka. Nemáš moc v lásce paladiny, co? You're not very fond of the paladins, are you? Those fanatical murderers in the pay of the fire magicians? No, but Lord Hagen occupies a city with his thugs, and everybody bows down to him. And I didn't want to do that. I wasn't going to wait until they closed down the Red Lantern and locked me up. OK. Paladinové jsou bojovníci Enose, ne vrazy. Paladinové nebojují ve jménu Enose, on si vybírá své bojovníky sám. Tak obě tady ty možnosti jsou docela debilní. Když možná tady to je lepší. Paladinové nebojují ve jménu Enose, on si vybírá své bojovníky sám. To dám, to dám. The Paladins don't only fight in his name. Enos chooses his warriors. So, I believe it's the people themselves who choose. Still, your words amaze me. You talk almost like you were one of them. Ale to nejsem. Už jsi někdy někoho zabila? Have you ever killed someone? Já jsem zabil lidi, to už. And I'm very glad of it. Please, let's not be so serious anymore. Instead, let's drink and enjoy every moment the gods give us. Okay. Chci něco k pití. Give me something to drink. No, co pak máš, zlatý nugget? Prsten obratnosti. Já mám dva prsteny nebo ne? Všichni se podívám potom. Nebo spíš jinak, já se podívám hnedka teďka. Kde mám prsteny? Já mám, jo.
Ale počkej, ale tady ten dává víc. Dávám prsten dovednosti a ona dává prsten obratnosti. Takže ten si koupím. Takže tenhle bych si vzal, děkuju moc. Tak a já udělám to, že si sundám teďka všechny ty věci, co mi zvyšují obratnost. Což znamená, že tohle si sundám a ještě ten opasek si sundám. To myslím, že je všechno. Mám 70 obratnosti, chtěl bych se naučit ještě 20. Takže schválně, jestli mě to bude moci ona naučit. Takže dám takhle, jo, jde to, takhle. To je 10. A já už nemůžu, že jo, další. Ne, nemůžu. OK, tak jsem si to zvednul o 10. A pak si to vlastně ještě můžu, pak se ještě můžu zvednout, OK. Tak já si tady nasadím zpátky ty věci. Nemám náhodou nějaký lepší luk u sebe, co bych mohl používat? Bukový luk, tyjo, to je škoda, na ten mi chybí těch 5 obratnosti. Ten by byl supervej. A 5 obratnosti mě stojí 15 bodů, což já nemám. Tak jo, hele, tak tohle byla Lucia. Jdeme se podívat dál. Tady nějaký list, důležitá zpráva. Tak počkej, tak to se možná vezmu a podívám se. Tak, důležitá zpráva z hospody. Hej lidi, Lou zmizel kdesi v močálu, pravděpodobně ho sežrali žraloci. A co je horší, klíč od jeho dveří zmizel s ním. Ten, kdo ho najde, může si nechat jeho věci. Snav. OK, takže Lou. Tak toho bych chtěl najít a podívat se sem, co tam bude. Tak jo, já se ještě podívám sem nahoru, jestli tam nebude něco zajímavého. Tady jsou nějaký věci. Ale 100% se tady dá něco čmajznout. To by bylo, aby se tady nedalo nic vzít. Spousta lahviček. Ty se hoděj, možná budu dělat alchymii. No 100% budu dělat nějaký permanentní lektvary, takže ty se 100% hoděj. Nicméně já jsem dostal ten úkol od toho Snafa. Na ten chlast, abych udělal. Takže já se asi podívám k tomu alchymistickému stolu. To je tady. A co na to potřebuju? Takže počkej, takže... Destiláty? Ne, tak destiláty ne. Takže míchání tabáku, ne, to taky nebude ono. Speciální lektvary. Tak počkej, tak se podívám ještě jednou. Na ten úkol. Destilát pro jeho omáčku, dal mi recept na kladivový destilát. Dal mi recept na kladivový destilát, to znamená, že já ho tady někde mám u sebe? A. Tady je, OK. Umíchání kladiva. Prvně si vezmeš láhev vody a dvě stébla trávy a trávu z bažin. Posledně přidáš zub močálového žraloka, vše smícháš, přidáš láhev rumu. Ale tak to bych víceméně měl všechno mít, ne? Mám takový pocit. Úprava trávy z bažin, jedno stéblo smíchat tabák. Ne, to není ono. Zkusím tohle. Ubalil se špeka. No, tak to je super, ale to jsem teďka nechtěl. Mělo by to být tady v těch destilátech. Aha, jo, takhle, teď to tam je, OK. Nemáš dostatek surovin. Aha. Tak počkej, tak já se ještě jednou podívám, co mi teda chybí. Vezmeš láhev vody a dvě stébla trávy a trávu z bažin. Láhev vody, dvě stébla trávy a tráva z bažin. Tak se podíváme. Tak láhev vody bych měl. Tady mám jednu trávu. Jakože obyčejnou trávu, ne jako... Tam tu trávu. Podívám se ještě jednou, tady co se tam píše. Dvě stébla trávy. Tak to bude ta chyba, to já nemám. Zub mám 100%, takže... Potřebuji sehnat jedno stéblo trávy. Tak to asi najdu potom někde v bažině, hádám. Možná by to mohlo růst někde i tady v tom táboře, ale to nevím. No nevadí, hele. Jdeme se podívat dál. Kde jsem to vyšel? Tady, na tom náměstíčku. Já bych si tady mohl udělat maso, jo. Ale já mám 190 masa u sebe. To tady budu dělat hodinu. No tak aspoň trochu bych mohl udělat. Tak jo. Tak jdeme na to. Tak já bych se měl pomalu blížit ke konci s tím masem. Opekl jsem tady skoro 200 masa a máme to všechno, 190 masa.
Jako, netrvalo to tak dlouho, ale spamovat tady to dvojitý vajíčko, to byla docela otrava. Tak jo, hele, koho tady máme dál? Čítej, myslím, že byla nějaká kovárna. Jo, tady, hele. Jo, Paul a Huno. Tak zkusíme pokecat s Paulem. Vezmeme mu věci. Prodáváš také náčiní? Huno has steel. I only have a few lumps of ore, but I won't give that up. It's the only thing I have of value. Takže nebudeš obchodovat? Do you work for Huno? I wanted to make up a bit of gold and took up with Huno. But since then, Esteban hasn't given me anything at all. He said he can't use me anymore. What else can I do but continue to slave away for Huno? Okay, zajímavý. Everything else all right with you? I just want to do my job, man. Tak jo, já tě nebudu otravovat. Co Huno, možná si s ním budu moc pokecat víc. Dost těžké, nevadí, čmajs. Tak, na první pohled je jasné, že víš, co děláš. It looks like you're a master of your craft. I've heard that before. Did you bring the steel? Steel? No, I think you're confusing me with... Somehow you seem familiar. Do we know each other from somewhere? Já, ten byl ve starém táboře, jasně. Sure, from the old camp. The old camp, right. You're that curious guy. I thought she was dead. Yes, everybody thinks that. Who else survived? A few. Some fled, raving like I did. From a lot of others, the old camp became a grave. Okay, pověz mi o tvém útěku. Tell me about your escape. Chaos broke out the day the barrier fell. Some hid, others fled, and there was a plundering everywhere. What did you do? I was about to leave the camp when it turned bright very suddenly, and a scorching pain ate through my skin. I've been struck by damn lightning. Feels like I can still hear it. Later, someone told me that Thoris found me and took me with him. Okay, tak týpka zasáhl blesk. To má docela smůlu, co nějakou lepší zbroj dostanu, můžu si koupit. You can have this. It's Esteban's fault. It's so expensive. That damn dog pockets a share of every piece of armor I sell. Takže můžeme něco prodat, OK, za 2000. Ochrana 50-50. Tak počkej, já se schválně podívám. Skočím z toho. Ta pirátská je lepší, jasný. Jo, takže to je jako ta od toho kruhu vody, ale problém je, že já tady po tom táboře nemůžu nosit tamtu. A hlavně peněz tam strašně moc, takže já si koupím další zbroj do sbírky. Jasně, beru. Tak díky. A co bych zkusil ještě jednou? Jo, počkej, koupit těžkou zbroj bandity. Jo, takže to je jako kdybych si chtěl koupit ještě jednou, jako ještě jednou, ale ne, díky, nechci. Co máš za věci? Spoustu krumpáčů, prsten síly, meč, ok, nic moc, nevadí, ale nicméně ta zbroj jako je fajn, takže já si ji hnedka vezmu, jo, docela pěkná. Tak, nějaký věcičky se vám tady válej na zemi. Já jsem si myslel, že bych to tady jako nějak vykrát, ale ono tady jako není ani moc domů, co by se dalo vykrást. Tady je nějaká bedna, tak se do ní podívám. Pravá, pravá. A pět pravých, OK. Zlatý nugget. Zajímavý. Někdo si tady nechal zlatý nugget a už je můj. Luční pohanka. Já bych spíš chtěl to stable trávy tedy najít, ale... To asi úplně štěstí mít nebudu. Ale se, tady mají taky bedínku. A odemčenou dokonce. A pět zlaťáků. To je nějaká další část kovárny, nějaký věci, svitek. Jak to vypadá, že tady nic není. V té hospodě tam taky jako nic moc nebylo. Co by se dalo vylutovat? Možná ještě na téhle straně, ale tady takhle vzadu by mohlo něco být. I když ne, tam není vůbec nic. Tak jo, tak se ještě podíváme tady.
Hele, tady mají ty původní zbroje těch stínů, to je super. Hey, Fisk! If you're looking for a decent trader here in the camp, then you just found him. My hut is right behind Esteban, so if you need anything, come on by. Okay. Who said that? Tady to vypadá nebezpečně, tady ten koutek. Esteban, a on je tady, aha. No, s Estebanem si pokecám za chvilku, teď s ním ještě mluvit nechci. Bandita. Tady to je asi ten jeho obchod, hádám. Tady to je jeho chýše. Týpkovi nevadí, že tady jsem. Vadilo by mu, kdybych se rychle podíval do té jeho bedny. Tím to stihnout, ale. To nestihnu. Get your paws off that. OK. Ne, nevadí. Znovu to načtu. Ale já bych to mohl stihnout. Kdybych znal tu správnou kombinaci. Ha, on si toho nevšim. Nice. To bylo docela jen tak tak, tohle to. Tady máš spoustu věcí do skladu, asi hádám. Tak jo, hledeme si pokecat s tím Fiskem. Náš starý známý Fisk. Tak pane Fisku. Obchod, aha, jenom obchod, jo. Jsem si myslel, že tam bude nějaké jako víc možností, bohužel ne. Nějaká zajímavá kytka? Ne, vypadá to, že ne. Má 10 jablek, to si koupím, proč ne? žádný permanentní elixír nemá. Kolik mám šípů? No, jako pomaličku už mi dochází, hele, tady to... Sakra. Já jsem mu prodal i elixíry, co? To jsem nechtěl. Tak jo, no hele, tak já si to ještě jednou načtu. A znovu mu vykradu tu bednu. Snad si vzpomenu na tu kombinaci. Ne. Get your paws off that. Ale no tak. Ale já to možná udělám jednoduše, já počkám, až on se otočí. No, takhle jsem to měl udělat hnedka na začátku. A teď mu to prostě vyberu. Levá. Konečně. Tak, to tam měl. Extract money, hojivá síla, OK. Teď si tady od tebe koupím zase ty šípy a prodám ti jenom ty šipky. Takže obchod. Tohle si chci koupit. A tohle ti chci prodat. Jo, já jsem mu možná prodal tady černou rudu jenom. Účinek neznámý. Zajímavý, OK. Tak asi bych si mohl pokecat tady s tím Estebanem. Hele, tady mají dokonce nějakou bednu. Čekej. Vadilo by, kdybych tam nakoupil. Se tam nepodívám. Ale myslím, hele, tady nějaký lektvár, ten si vezmu. To taky nikomu nevadí. Ještě do téhle budovy se dá dostat. Ale tady jsou... Hele, je tady bedna. Lektvár rychlosti, no. Jako jo, proč ne, to se taky hodí. Tak jo, asi je na čase, abych si tady pokysal s Estebanem. So you're the fellow who fought his way into camp, huh? That got around fast. Franco was a tough nut. No one messed with him. No one. Except you. Just to make it clear. If you try the same shit with me, I'll kill you. Ukrát tu peněženku bude zatraceně těžké. To nevadí, zkusíme to. A? 500 zlatých? Ty jo, tak to je hodně luxusní. Chci lepší brnění. Chci ještě lepší. Ok, tak nic. Chci se dostat do dolu. Because everyone who digs in the mine gets to keep a hefty share of the gold. And I hand out the red stones you need so that Thoris will let you in. Hey, dej mi jeden z těch červených kamenů. Give me one of those red stones. Okay, but they aren't free. Normally I demand a share of the gold the boys get for digging. How much do you know about mining gold? You probably learned a few tricks, right? If I give you a red stone, it won't be because you're such a great digger. No. I have another job for you. Okamžitě mi dej ten shooter, nebo si ho vezmu sám. To by bylo vtipný, ale...
Nechci asi. What sort of job? One of the bandits planned to kill me. But instead, my guards killed him. He was hot for your job, huh? He was an idiot. A thug without a brain. He never would have got the idea to attack me on his own. Nah. He was only fulfilling a contract. Someone else sent him. So, I'm supposed to find out who was behind it. Whoever sent me this assassin will pay for it. Find him. And I'll let you into the mine. Senyan sent me to you about this business. Senyan? He also works for me. I told him he should keep his eyes open. Hey. Kde mám začít s pátráním? How should I go about it? Everyone here in the camp knows about it. Takže prostě pokecat se všem. Nebo se všem, s každým. Cards on the table, huh? Try to find out who's on my side and who isn't. And don't let the boys make a fool of you. Talk to Snaf. That fat cook picks up a lot. Přemýšlím o tom úkolu. Listen, I have other things I have to come back when you found. Až budu něco vědět, OK. Takže se podívám sem nahoru, opatro víš, bandita. A tady je Torus. Snad mě nepozná, nebude mě chtít zabít. You know the rule. No one goes into the mine without... Forget the mine. I have to see Raven. Even then, we have rules here and they apply to everyone, even to you. Go back. If you try to enter the upper square without permission, the other guards will kill you. Those are the rules. If you have a problem with that, go talk to Esteban. He's responsible for the camp. Okay. What does he know? Čili znamená to, že můžu jako jít ještě semhle do téhle části takhle? Do you really think? Ale já si musím ještě pokecat. Jo, tady je docela dost věcí. Je důležité, abych se dostal k Ravenovi. Vzpomínáš si na mě, mám pro tebe kamennou desku. Zkusím tohle. What's with your armor? Where can I get armor like that? You can't. This armor is reserved for Raven's Guard. I hardly think there's an entrance exam for new candidates. But the ultimate decision isn't mine, it's Raven's. Zkusím tohle, vzpomínáš si na mě? Don't you remember me from the old camp? Teď mě zabijem. You were one of the prisoners. Maybe you were one of my guards. And? Does that make us allies now? No, it doesn't. Maybe you're the guy who brought down the barrier. Maybe you also killed my pals. So what? Those times are over. You want in? Then get yourself a red stone and don't waste my time. Okay, zajímavý. No tak, pusť mě kvůli starým časům. Já nechci, aby mě ta týpek zabil, jo, ale zkusím to ještě. Come on, let me in, for old time's sake. Let me explain something to you. Do you know why I'm still alive? Because I've always been loyal to my people. I don't have to agree with everything Raven does, but I'll stick to the rules, and so will you. Okay, v pohodě, chápu. Mám pro tebe kamennou desku. Prostě bude asi jiná kamenná deska, ale... You don't have the right stone. Only the red ones are important. Okay. Ne, to dávat asi nebudu. Nicméně já jsem tamhle viděl bednu, já se chci podívat, jestli bych se do ní mohl podívat. Jo, tak já nesmím až tamhle k tomu. I'll never get this open without the right key. A ty seš kdo? Halt! As long as Thoris hasn't given you a red... Okay, v pohodě, tak jo. Tak jo, tak jdeme zjišťovat, kdo se pokusil zabít asi Estebana. Takže jako první vodítko bylo, že si mám zajít pokecat s tím Snafem. Nebo myslím, že se tak jmenuje, že jo? Jo, Snaf. Tak uvidíme. Hey. A co víš o té vraždě? What do you know about the attack? The thing with Esteban? Tak takhle asi nenajdu toho vraha. The barkeeper hears everything, but never takes sides. Takže něco víš? So do you know something? I didn't say that. Okay, tak mi aspoň pověz, kde seženu informace. At least tell me who I can go to. Oh man, where's the difference? Forget that. Oh, tak zkusíme ještě najít to. If you were in my place, what would you do? I would think about what I know about the guy behind it. First, it was probably one of the bandits. That means he's here in the camp. Second, that he's here in the camp means that he is watching you. Third, as long as he thinks that you're on Esteban's side, he'll never reveal himself to you.
So, the interesting question is, what are your chances of finding your man? OK, tak to bylo docela složitý tohlensto. Co si myslíš o Estebanovi? What do you think of Esteban? Whoever talks about him is soon dead. Tak to je super. Co si lidé myslí o Estebanovi? Think of Esteban? You'll have to be a bit more precise. Each piece of information will cost you... How much? 10 gold pieces. Pohodě, klidně. OK, tak se zeptám postupně na všechny, takže Finn. Co What Finn? About Finn? A good digger. He has a nose for gold. Esteban favors him because of it. I think he's in pretty good standing with him. OK. Lenar, ten myslím, že taky jeden z těch kopáčů, think about Esteban? As far as I can tell, Lenar doesn't think jo, at all. Takhle, aha. co tady ten, no? What ten jak mě poznal. Senyan is one of Esteban's boys. He's been working for him for quite a while. To jako platím peníze za takovýhle jako úplně zbytečný informace. Emilio, no. What does he think about Esteban? I don't think he'll bring any flowers to Esteban's grave, if you know what I mean. Takže Emilio možná, jo? Co Fisk? What about Fisk? Asi nic. Fisk is Fisk. He pays his share to Esteban and distributes the goods he mostly gets from the pirates. I don't think he really cares about Esteban. Ale Fisk to myslím, že nebude. So Huno. What does Huno think of Esteban? Ah, Huno. I know almost nothing about him. That information is of course free. Ještě že tak, to bych ještě platil za to, že neví. What about Paul? I don't think he particularly likes Esteban. Since he's been working for Huno, he'll never get into the mine. Aha, OK. Tak dáme zpět. Jaké jsou mé šance najít šéfa? What are my chances of finding my man? So far, everything is still open. Možný Thanks. Hey, I didn't tell you anything you didn't already know. Got it? OK, tak dáme konec. Koukám, že venku už se nám trošičku setmělo, ale to nevadí. Já tady ještě pokecám s Loganem. Nebo ne, já nebudu kecat s Loganem, já si jako první pokecám s tímhle týpkem. A nebo ještě úplně jako první, tak se tady zajdu vyspat do tady té chýše. Takže postel, spát, ať máme hezký den. A pokecám si znovu s tady tím týpkem. Ten mě totiž za tím Estebanem poslal úplně jako první. Už jsem s ním mluvil. I've talked to Esteban. And did he tell you about the attack? He ordered me to find out who sent the assassin. Do you know anything about that? No more than you do. I'm also on the hunt for the guy behind it. And now we come to the interesting part. Let's hear it. I want you to do your job well. I want you to find the traitor. And when you have found him, I want you to kill him for me. Then I will pocket the reward. I have your wanted poster. Don't forget that. Do your job and do it well. You can figure out what will happen otherwise. Není cesty. Tak to je hodně špatný překlad tady to. Hádám, že to je prostě jako no way, jakože ne, to neudělám. I don't really have a choice. I knew we would come to an agreement. When you find out who the guy is, we'll kill the tick together. And now beat it. Okay. You know what you have. Jasně, vím, co mám dělat. Tak hey. Zkusím postupně, hele, tady s Finem. Můžeš ohodnotit. Hele, zkusíme tohle. Já jsem se něco gold naučil abilities? For you, I a quite passable. Začátečník, okay. O pokusu About o atentát. The attack on Esteban. Yeah? Do you have any idea who's behind this? Why do you want to know? Proč to chci vědět? Esteban chce vidět jeho smrt. Počkej, on vlastně říkal Finn. Jo, Finn vlastně, že je dobrý. Finn, že je dobrý v kopání a že si s tím Estebanem rozumí. To znamená, že by nejspíš chtěl, aby ten, kdo chtěl zabít Estebana, tak aby byl po smrti. Což znamená, že by asi bylo výhodnější dát tady to. Esteban wants to see him dead. Oh, you work for the boss. Then I'll tell you what I know. Yeah, nice. When the attack took place, I was trying to get my pickaxe from Huno the Smith. But he wasn't there. And? Usually he's always there.
Very suspicious if you ask me. Takže Huno, OK. Zkusíme ještě k tomu atentátu. About the tam je něco novýho. Jo, tak tam nic novýho není. Zopakuj mi to, nechci. OK. Tak jo. Dáme konec. Já jsem vlastně, počkej. Jo, tak hey, Emilio, you... počkej, tak Emilio, co víš o tom atentátu, What do Emilio? You know about the attack? Hey man, I didn't have anything to do with it. Počkej, ještě jednou. You... Nothing at all. Ještě jednou. Hey man. OK, tak to je to stejný. A to je divný, jakože týpek hnedka to, že ne, já o tom nic nevím. To je zvláštní. Co Logan? What do you know about the attempt on Esteban's life? You're looking for the guy who's behind it, huh? But I don't know anything about it. How could I? I was still in the swamp then. Okay. I'll come back later. Ten očividně fakt jako nic netuší. Lucia mi k tomu něco poví? Jo, hele, něco mi k tomu poví. What do you know about the attempt on Esteban's life? Nothing at all. Nic? Až takhle? Jakože nic? Tak jo, no. No, tak to půjde docela dost rychle, když mi každý bude odpovídat jednou větou nebo jedním slovem. Lenar, to je ten týpek, co nemyslí. Tak ten mi asi k tomu taky moc nepoví, se myslím. Když možná jo, hele. Yeah. Do you have any idea who was behind it? Sure. Let me tell you. I bet that Emilio is behind this. Emilio. He always ran to the mine like a crazy man. He dug as much as he could. But since the attack, he's been sitting on his bench, not budging an inch. It's obvious. To get into the mine, he has to have a red stone from Esteban. I bet he doesn't dare look him in the eye. Co by mohl mít Emilio z Estebanovy smrti? What would Emilio get out of Esteban's death? What do I know? Maybe he has a pal in the mine who would take over Esteban's place then. Yeah, that would make sense. Tak tenhle týpek asi nebude nejostřejší tuška v penále. Tak, asi tady ještě můžu pokecat... Hey! S týpkem, co se jmenuje Bandita. Ne, tak s ním pokecat ani nemůžu. Asi zajdu za Fiskem. Jestli tam nebude něco novýho ohledně toho atentátu. What do you know about the attempt on Esteban's life? Ale ten si myslím, že v tom nebude mít prsty. Listen. I don't want anything to do with that business, got it? I have my own worries, I'm a victim myself. In what way? I paid a lot of gold for my last delivery, but it never came. Some swine made off with it. I've been robbed, probably by some of our own people. Toto bylo za dodávku. What sort of delivery? A packet of lockpicks. Someone was supposed to get them from the pirates for me, but a guy named Juan snatched it away from me, including the gold that I paid for it. That bastard is hiding somewhere in the swamp. No, OK. Takže místo toho, aby mi týpek pověděl něco zajímavého mně, tak místo toho já budu ještě pro něj dělat nějaký úkol. Tak jo, už tady zbývá pouze Paul a Huno. Tak začneme s Paulem, jestli něco o tom neví. Huno je podezřívan ze zapletení do údajné vraždy. Zkusíme jako první tady to. The attempt on Esteban's life? Nothing, man. I didn't have anything to do with it. What do you want from me? To je taky podezřelý. Je tam ještě jedna věc, vím, zeptám se na tom, ale jako první chci mluvit About the attack on Esteban. What do you want from me? I'm looking for the person behind the attack. And why are you coming to me about that? I thought you might know something about that business. I don't know anything. Okay, pěkně naštvaný. Tak zkusím znovu s Paulem. Huno is suspected of having something to do with the attack. I don't know anything about it. Já, tak tady nikdo nic neví. But you work for Huno, so you do know something. I know nothing. Honest, I have to go now. Anything possible. Wait a minute. He simply needs to practice more. Víš, co tě udělá Esteban, když se dozví, že kryješ Huna? Zkusím ještě tady to. Do you know what Esteban will do to you when he finds out you're covering for Huno? Man, leave me alone. I don't have anything to do with that business.
A co kdybych tě zmlátil? A jo, zkusím to. Tell me what you know now, or I'll slam you into the wall, Paul. You can't rough me up just because you work for the boss. I can. Cut the crap. Paul. All I know is that Huno has a bone to pick with Esteban. He's constantly going on at me about that Esteban, that he screwed up business for him and so on. I only listened and never said anything. Exactly. You see, that wasn't so bad. Okay. No to možná vypadá, že to vážně bude ten Huno. Jak jsem povídal na začátku, tak tady to si prostě nepamatuju už úplně, nevím, nepamatuju si, kdo ho zabil. Každopádně tady ten typek mluvil o tom Finovi, myslím, že si myslí, že by to mohl být on. Ne, tak počkej, o kom to mluvil ten týpek? Nebo mluvil, jo, o Emiliovi mluvil, jasně, že si myslí, že to byl on. Zkusím, no jasně, tady to. Lenar, that guy's an idiot. You must have noticed. Echo, you know. He said you haven't been in the mine since the attack happened. I don't know anything. You are working together with that Senyan. You're in cahoots with Esteban. I heard exactly what you were blabbing about. Up to now, Esteban hasn't given a damn about us. Why should I trust his people? Leave me alone. A nebo že by v tom měl prostě tenhle stan? Hey, you. Zkusím. What do you... Nothing at all. Nic, ok, tak to je to stejný, jako jsme měli poprvé. Takže vlastně tady už zbývá jenom Huno. A já se bojím, že když na ní zatlačím, takže se mnou úplně přestane bavit. I've heard a few things about you. So? I heard that you weren't in your place when the attack occurred. What else? Paul said you hate Esteban. So? Did he? What else? Nothing else. Now listen. You move your ass out of here before I forget myself. Okay, a můžu si s tebou ještě pokecat? Jo, můžu. Nemůžu s tebou teda už obchodovat v tuhle chvíli, okay. No, ty jo, tak... No, Torus mi asi nic nepoví k tomu, já si myslím, že tam jako vůbec nebude žádná možnost s ním o tom mluvit. Ne, tady žádná takováhle možnost není. Možná zkusím zaběhnout za Estebanem a povím mu, co jsem zatím zjistil, jestli mi to k něčemu bude. Takže Estebane, okamžitě mi dej o tom úkolu. About the assignment. Listen, I come back. Jo, takže tam nic novýho není. OK, tak v tuhle chvíli nevím nic? Tak to je docela zajímavý. Možná ještě zkusím tady v té hospodě, jestli tady nezjistím něco novýho, ale nemyslím si. Ne, tady nic nebude. Tak jo, hele, tak asi jdeme ven a možná získám, hele, tady nějaká bedna a nějaký věci. Klíč. Stovka zlatých, nice. To se vždycky hodí. Možná tady venku mi k tomu ještě někdo něco poví. Hej. Ale myslím, že ne. No a tak tady venku mi asi k tomu nikdo nic nepoví už. Carlos. Novej týpek. Jo, proč? Yes, why? Because now I have to take over his job. You did a great job. Thanks a lot. Ok, týpek vypadá, že je šťastný z toho. Já mu tady vezmu peněženku. He really should have known that. Jaké je to být šéfem? And what's it like leading the hunters? Leave me alone. Takže týpek je naštvaný. Já myslím, že to myslí jako skutečně, jako že je rád za to. What do you know about the attempt on Esteban's life? After the attacker was dead, Torres assigned me to get a new man for the camp. And Franco sent Logan. Hey, I just do what Torres tells me. I don't know anything about the attack itself. Ten si myslím, že fakt nic neví. A tady myslím, že už nikoho nemáme takhle co. Tady už jsem to prošel. Já se možná zaběhnu podívat ještě tam k té bráně. A nebo počkej, vlastně tady je ještě týpek. Miguel. Jo, ale počkej, ten by mohl mít tu tránu, že jo? Ne, tak ne. Ten má jenom lektvary.
No, asi u té brány mi tam taky moc nepomůžou, hádám. Takže na mě zbyde proběhnout prostě celou tu džungli. Jo, tady taky nic není novýho. Takhle, já se tady podívám, co mám za úkoly. No, mám tady nějaký úkoly, které by se asi daly splnit tady v té džungli. Ta džungle vypadá, že je docela velká, ale asi si to prostě jdeme proběhnout. Já jsem to tady už částečně probíhal, ale proběhl jsem to jenom jakoby nějak tak rychle. Edgar, ten mi tak nic nepoví. Tak, já se tady o to Edgara půjdu teda podívat tady-tudy. Tady-tudy vedla cesta k tomu chrámu a po cestě jsem tady, já jsem se lek těch krvavých moh, pane bože. Po cestě jsem tady právě měl spoustu tady těch příšer, takže já je tady jdu vyzabíjet. No a vzhledem k tomu, že tady jsme nebyli, tak si to tady takhle proběhneme a nechám to hezky všechno v celé délce. Máme tady další teleport, takže já ho tady rovnou aktivuju, hele, lektvar a luční pohonka. Já ho tady rovnou aktivuju. A proběhnu skrz, abych dostal další kámen. Tyjo, tady je krásně světlo, v tom močále je strašná tma. Tak, aktivoval jsem další kámen. I've activated another one of the teleporter stones. Give me the next focus. Of course. Here it is. Here are a few gold coins. Stopada, okay. To je fajn. Do údolí, do kanionu, já chci do té bažiny. Takže to by mělo být někde tady ten? Jo, do močálu. No a získal jsem za to další zkušenosti. To je hodně fajnový. No, ale kde mám tady někoho hledat? Slyším tady někde gobliny. A ty budou asi tady v tom stavení. Krvavá moucha. Černý goblin. A slyším tady ještě ale další gobliny. Služební bouře? To bylo luk, nebo co to bylo? Ani jsem si úplně nevšiml, jsem to sebral tak rychle, že jsem nestihnul se podívat, co to je. No, luk to asi nebyl, ale asi to nebude nic nějak důležitýho. Kde jsou ty další goblini? Já tady slyším. Já, oni jsou tady, OK. A tak. Postupně vás tady zabiju všechny. Nepřibíhejte se. Tady ještě jedna krvavá moucha. Ale já si myslím, že bychom tady mohli udělat další level. Ale ty mě taky neutravuj. Tady ta věc, když u mě vybouchne, tak mi vezme životy. Velký klacek. A tady jsem to ještě nevylutoval, měšec. Já bych to měl vzít nějak systematicky, abych to prošel celý, ten močál. Kůže z plaza. Docela dost věcí se tady válí na zemi. Tenhle goblin byl docela bohatý. Meleme se, další tmavý houby. Já to vezmu tady podél té skály. A tamhle nahoře je, jo, to jsou ty, ježiš, jak oni se jmenují, močálový trubec. Jako bylo by fajn, kdyby se mi povedlo je zabít takhle na dálku. Protože jak vybuchujou, když jich je víc, tak by mě to jako mohlo bolet. Heleme se, zakopaný poklad nějaký. Nová úroveň, nice. Amulet. Kamenná deska. Tak to je super, to si zase zvýším obratnost a tentokrát budu moci umět používat ten lepší luk. Což znamená, že budu o dost silnější. Odemčená truhla, to je fajn, že ji nemusím odemykat. To by totiž bylo dost otravný. Tak, další močálový trubci. Chce nějakou výzvu, něco silnějšího, to jo. Močálová krysa, ještěři.
Hele, mese, tráva. To myslím, že je to, co jsem hledal, tyjo. Tak on se tady na mě vyběhla krysa. Tady od toho jezera. Hele, v tuhle chvíli popravdě nemám ani tušení, kde jsem. Prostě jenom jdu a zabijím všechno, co potkám. Já jsem tam možná teďka neměl takhle naběhnout. No. OK, tak tohle... Jako, zabil jsem to, ale už to bylo trochu těsnější. Ježiši, další věc na mě běží, tady krysa. A já ji nemůžu ani trefit. Dám ho do další krysy a tady zatím vylutuju. No, tak tohle jsem nechtěl takhle skočit. Jedna krysa, tam další. Já to vezmu tudy, k tomu trubci, nebo k těm trubcům. Jako hodně zkušeností tady člověk udělá. Já si tady doplním životy. Tak a běžíme se podívat dál. Tak. Koukáme, jestli tady není nějaká jeskyně, ale... Hele, myslím, tady něco je močá. Koukáme, jestli tady není nějaká jeskyně, ale nic tady není. Močálová krysa, další. Se tady na mě snaží plížit. Je další trubec. Jo, já vím vlastně, já už vím, kde jsem, já se v podstatě vracím zpátky k té cestě, k mágům vody a do té jakoby střední části toho ostrova. Já, tady je východ, nebo vchod do jeskyně, jak jsem zabíjel ty důlní červy. A já jsem vlastně pak tudy nešel, já jsem se tam otáčel zpátky, nebo myslím si, nebo je to ono? A já myslím, že jo. Ale možná jako pro jistotu se podívám, jestli to je vážně ono. Jsem si jako na 90% jistý, že to... Ne, tak to není ono. Tak to ještě, že jsem šel zpátky. No hele, zakopaný poklad, jo. No, tak to jsem se fakt ciknul, jo. Tak ten východ je jinde. Mně se to zdálo, to by bylo divný, kdyby ten východ byl tady. Co máme tady? Měšec, lektvar a to je všechno, OK. Ale máme tady spoustu hub, takže to já vylutuju a běžíme dál. Tak já jsem tady vyběhl z té jeskyně, běžím v podstatě zase zpátky a ještě se jdu podívat, co jsem tady vynechal. Jdu tady ještě vyzbírat nějaký kytičky, vidím, že tamhle jsou nějaký houby a poběžíme se podívat teda dál někam hloubš. I když tady hele jsou nějaký pole rozpadlý budovy. Močálový golem, OK. Tak ty nevím, jak budou silný. Hádám, že asi... No nevím, jestli dokážu... Ne, tak ty asi zabít nedokážu. Nope, lukem je zabít nedokážu. To mohl být problém, tady to. OK. OK. Fajn, OK. Takže na ty musím úplně jinak. No, tak tohle bude docela otravný, tohle bude problém, tyjo. Já ho zkusím, já ho chci nalákat, jakoby, aby byl zády proti tomu stromu. Jestli se mi to povede. Jo, to by šlo. Ale no tak, to je ještě taková škoda. Ale jako dělat tohle s každým golemem bude fakt otravný. No, ještě když se mi to nepovede. Když se mi povedlo toho golema nalákat proti stromu konečně. Takže takhle jako by je zabít dokážu, teď mě mám zabil, tyjo. Ale jako... Tady ty zabíjet bude fakt otravný. A to tady mám ještě dva, minimálně dva. Ale za nima je skála, takže to by se dalo možná udělat líp, pokud se mi povede nahnat jenom jednoho. Jo, on je tady, OK, já jsem úplně neviděl. Tak, tohle by byl další močálový golem.
Nothing to plunder. Opět u sebe nic nemá a viděl jsem tady minimálně ještě jednoho. Takže toho ještě budu muset zabít. A ten je tamhle. Takže já se tady nějak výhodně napozicuju. A prostě ho budu mlátit, dokud ho nenaženu ke zdi. A budu doufat, že to nepokazím a že on mě nepraští a nevodoní o kilometr daleko. Jo, a jistě to se mi povedlo a teď už ho prostě jenom mlátit. Tak, další močálový golem za náma. Jako ty jsou fakt otravný, to vám povím. A vypadá to, že tady ani nic nehlídali, prostě tady jenom byli, aby mě mohli otravovat. Hlídali tady trávu z bažin, no. Tak, já jsem tady šel zpátky k té původní cestě do toho tábora a zkusím se podívat tady na tu druhou stranu. Tam napravo v té části, kde jsme byli, tak tam jsem to prohledal, aspoň ten kousek. A v podstatě jako nic nového tam nebylo, jen jsem tam vylutoval spoustu různých hub a takovýchhle věcí, takže jako nic důležitého, nic, co byste asi museli nutně vidět. A čím bych musel nutně natahovat délku tady toho videa. Máme tady močálový žraloky, no tohle bude zajímavější už. To bude zajímavější, ty jsou totiž silnější. Zase já mám ale už silnější luk. Nebo ne luk, ale silnější obratnost. Nebo spíš vyšší obratnost. Jo, močálový žraloci jsou v pohodě. Z těch padají hezký věci, je za ně hodně zkušeností. A dokážu je docela v pohodě zabít. A vypadá to, že jich je tady docela i dost, jo. To je hodně fajn. Ale tamhle máme další zakopaný poklad. Jo, tohle se mi líbí. Takhle nám zkušenosti hezky rychle polezou. Tak co pak tady máme? Nějaký bylinky, klasika. A nějaký další zakopaný poklad. I think I've found something. Co máme tady? Svitek, dva svitky, OK. Máme tady další žraloky. Au. Aha, oni nedávají takový damage. Jsem si myslel, že dávají víc, ale jsou tady nebezpečnější potvory. O hodně nebezpečnější. Zrovna močáloví žraloci jsou v pohodě. A když se podívám na tu mapu, já teďka jsem kde? Já teďka jdu do téhle části, jo. Tam vede ta jeskyně, OK. A jako ona tam bažina podle té mapy jako není zas tak veliká. Tak jo. Já vás tady nalákám postupně, ta vás tady je, ale to bude fakt hodně zkušeností. Ale tyjo, já zvažuju, že možná zaběhnu ještě zpátky do toho tábora, než budu tady pokračovat. A zvednu si tu obratnost, abych mohl používat ten luk. OK, jo, to uděláme, tak jo. Tak já běžím zpátky a ozvu se, až budu zase zpátky tady na tom místě. Tak, a my jsme skončili někde tady, tak schválně, hele, jak bude tenhle luk teďka efektivní. S tou vyšší obratností. Že bych je dával na dva hity? Jo, hele, dávám mi na dva hity. Nice. Tím jsem si ušetřil dokonce i nějaký šípy. Močálový žralok, další. Já zabiju tady toho jako první. No jo, to bych se musel taky trefit, že jo. A tady to vypadá, že je zatím poslední. Víš, on tady asi bude víc ještě. Jo, tamhle už mi to ukazuje další. Ale jako těch zkušeností, kolik z nich je, to je pecka. Tady by mohla být nějaká jeskyně. Tady to úplně vypadá, že by chtěla být jeskyně. Já zaběhnu zabít ještě toho žraloka, co je tady. Ten vypadá, že už je vážně poslední. Ten chudák tady nemá ani moc vody, takže je tak trochu na souši. Tamhle nějaká
stavba. On měl u sebe nějaký klíč, já jsem to sebral, tyjo. Moc rychle. Ale měl u sebe něco navíc, tyjo. A tady něco je, tady je nějaký ostrůvek nebo něco. Tady asi bude někdo bydlet. Jo, ale tam ho někdo je? Ne, není, to je Stojan. Tak počkej. Ne, tady vlastně nikdo bydlet nebude, tady jsem... Když jo, ale počkej, tady je jeskyně. Tak tady asi bude někdo bydlet. Tady je most. Jo, počkej, tamhle ten Edgar, takže... Či je to ten Edgar? Já jsem teďka úplně Miguel. Jo, jasně. Já jsem teďka úplně tak trochu zmatený, že úplně jako nevím, kde jsem. Jo, tak já se tam jdu podívat. Takže tady je jakási jeskyně. Takže by se tady někdo schovával? Jo, hele, Tom. Kdo je Tom, tyjo? Jdeme se podívat, kdo je Tom. Ahoj, Tome. Počkej, já mu vezmu peněženku. A ahoj, Tome. Why are you sitting around here? I've got problems. At the moment, it's better for my health if I'm not seen in the camp. What's wrong? I had really good relations with some of the pirates, you see. I was always meeting the boys outside their camp and trading. Man, I bought stuff for half the camp. Tom, bring me this. Tom, bring me that. And then that bastard Esteban got in between. What happened? Esteban sent Juan, one of his boys. The bastard waylaid us. I was just about to make a deal with the pirates when he came out of the dark and knocked me down with two blows. Man, that guy is fast, but not fast enough. I was able to get away from him. And since the ambush, you've been hiding here. First, I went back to the camp and let Fisk, Juno, and the others know that they could forget their delivery. And that Esteban was behind it. If Esteban finds out that I told the others that he was responsible, I'm dead. That's why I can't go back to the camp. Ještě něco máš? Well, I'll just sit here counting rocks. Počítám kameny, okej. Okay. No, tak to je docela asi zábavný, no. Já ti tady vezmu ten zbytek, co máš. Což teda moc není. Použiju tvoji postel. Já jsem si myslel, že to ta bude někdo zajímavější. Někdo, kdo mě nějakým způsobem posune v příběhu. A to teda bohužel ne. I když, kdo ví, možná mi to odemklo nějakou novou dialogovou možnost. Tady to vlastně vede jakoby zpátky k tomu táboru. Nicméně, já půjdu potom ještě hloubějc, ale chtěl jsem se podívat ještě tady na tenhle ostrůvek, jestli není něco zajímavého tady. Ale ne. Tak tady nic zajímavého není. OK, hele, tak já běžím zpátky a podíváme se někam dál, někam hloubš. Ještě jsme to neprošli 100% celý. Tak a my jsme vlastně šli tady, jak ta cesta za mnou. Zpátky do tábora a tady to vede dál nahoru k nějaký... K nějaký stavbě. Počkej, možná to je tam ten chrám, ne? Kde jsem byl už? Jenom jsem tam přišel... Jo, to bude 100% on? Já nevím, jestli to je on. Ne, to nebude on, protože kdyby to byl on, tak tady ty kudlanky jsou asi zabitý, si myslím. Tady to bude nějaká další stavba, určitě já se spáně můžu podívat na mapu, co? Já teďka nevím, já jsem tamhle, jasně, tak tady to je výstup z toho tunelu, jak byly ty důlní červy. Tak tady to je to místo, jak jsem si myslel původně. Tak ještě trochu obratnosti a budu je zabíjet na jeden hit. To bude super, protože ty kudlanky jsou fakt otravný. Tady máme jeskyni, takže tady to je ten výstup? A nebo tohle ještě není ten výstup? Ohnivý démon? Ohnivý démon, jo. OK. Tak zkusím, ale ten mě asi roztrhá na kusy. Co tady dělá ohnivý démon, ty vole? OK. Kdyby se mi povedlo najít nějakou výhodnou pozici, tak bych ho dokázal zabít, ty jo, ale ohnivý démon, ty bláho. No. Tak počkej.
No hele, uděláme to tak, že já tady jako první vylutuju ty věci. A pak se půjdeme podívat na situaci s démonem. Zlatý prsten, dračí krev, To by mohlo být vzácný. Na první pokus. Něco málo, nějaký věcičky. Nějaký kytičky tady. Něco málo, ale... v podstatě nic zajímavého, nic důležitého. Spíš mě teda teďka fakt jako hodně zajímá ten ohnivej démon. Ten mě teda jako hodně zajímá. Hele, já to udělám ještě tak, že já si tady zatím vezmu... tu pirátskou zbroj, ta má lepší staty o něco málo. A zkusím ho nějakým způsobem nalákat, no. Tak jo, pojď za mnou, démone. Můžu skákat, když jsem tady, jo. On je strašně rychlej! Dobrý, zůstaň tam. A takhle budem kámoši. Neříkej mi, že se mi to povede hnedka na první pokus. Ale ono se to... Ne. Víš? Jo. Ještě kousek. Jo. Ty kráso, tak nothing tohle byl masakr, ale. Tak to jsem fakt nečekal, že to vyjde už. Jak mě začal mlátit, tak jsem si myslel, že je konec. Jako namlátil mě strašně. Tak jo, co tady máme? Tmavá huba, dlouhý palcát. Doufám, že hlídal něco fakt jako úžasného. No, nějaký svědky. Krtič kamene. Lahvička. No. Tak ten velkolipej poklad se nekoná. Ale i tak, zabil jsem ohnivýho démona. Tak, já jsem tady vylutoval ty houby, doplnil jsem si životy asi 100 masa, co jsem teďka snět. A jdu se podívat tady ještě nahoru. Tak tady si myslím, že to povede k té jeskyni, k tomu vstupu, nebo do toho průchodu. Tady zabijeme tu kudlanku. Otravnou. Jo, já si asi pro jistotu změním zpátky tu zbroj, aby na mě nezaútočili ty banditi. Takže já si tady takhle vezmu zpátky. Tak, tam nepůjdeme, tam jsme to vlastně už celý prošli, takže tam jako nic novýho vážně není. A vypadá to, že tady tu část teda máme taky projetou. Takže já tady se běhnu dolů a jdeme se podívat zase o kousek dál. Já si myslím, že by tady někde měla být ještě nějaká jeskyně nebo nějaký místo, kde budou ještě nějaký další lidi. Ale myslím, tady jsou ještě nějaký věci dokonce. Spousta šípů, nějaký měšec, docela pohoda. Jo, a to mi vlastně ještě připomíná, já jsem se chtěl podívat, já tady mám nějaký permanentní lektvary, i na životy jsem tady viděl, jsem někde sebral. To mi dává 20 životů navíc, takže to já rovnou vypiju. Elixír síly nechci pít a to je vlastně všechno. Tak jo, tam jsme byli, takže to znamená, že já se jdu podívat sem. Tady nic není, takže se jdu podívat tamhle. A tady vlastně taky nic není. Takže tady tu část jsem úplně prošel. Takže počkej, já se podívám na mapu. Tady tu část jsem úplně prošel. No, jako ještě tady 100% bude něco na prozkoumávání. Tak, já jsem si zaběhl zpátky tady k tomu chrámu, kde jsem získal tu kamennou desku jednu. A jsou tady nějaký ještě hři, který jsem asi nějakým způsobem zapomněl zabít. Já je vylutuju, hned je vylutuju, jen se chci podívat, jestli není něco nového tady, ne, zdá se, že ne, tak jo, hele, já jedu vylutovat, tak, podívám se, jestli není něco tady schovaného, ještě jeden ještěr, ok, takže zhyň, tak, opět to tady vylutuju, ale počkej, tamhle je nějaký zakopaný poklad, tak ten si ještě vykopeme.
I think I found tak, something. Nějaký lektvar, svitek, tak jo, tak teď to tady vylutujeme a běžíme dál, ještě se podívám na tu mapu, kde já jsem teďka na mapě, já jsem tady. Takže možná jakoby úplně vpravo v té bažině jsem nebyl. I když počkej, tady jsem byl, tak tamhle nahoře je ještě nějaký chrám, ještě jeden. A ten je o hodně větší, tyjo. No, tam se podíváme. Tak, já jsem tady teďka pod tím chrámem, mám v plánu to vzít v podstatě upravím, nebo kolem pravýho okraje mapy, nebo kolem, ale to už krvavá moucha, kolem pravýho okraje, jakoby skály. Takže to bude taky asi nejistější to vzít takhle. Zároveň bych měl takhle teoreticky najít jakoukoliv jeskyni, protože jeskyně uprostřed vody se úplně asi nacházet nebude. A nějaký další krvavý mouchy, kterých se nemůžu trefit vůbec. Čálový trubec. A tady další krvavá moucha. Schovaná za stromem, ale to jí nepomůže. Tak, postupně se dostáváme dál. Stále jsem tady kousek od toho chrámu, v podstatě tady jenom lootuju všechno, co potkám. Ale teda běžíme stále dál. Tak, máme tady další močálový trubce. Močálová krysa, močálový trubec. Já tady vymlátím, ať mě to neotravuje. Močálový trubec, krysa. Je tady to hodně. Ale tady to dokonce vypadá, že to i někam vede, jo. Já bych je možná měl začít lootovat, tyjo, než to, než půjdu dál, protože já zapomenu, kde to bylo. Pak to bude problém. Máme tady spoustu dalších žraloků, to je hodně fajn. Já jsem se nějak zasek ve schodu, nevadí. Nějaký lektvary, runový kámen, tyjo. To kdybych byl mák, tak teďka budu hodně šťastný. Tak, já to tady jdu ještě zpětně vylutovat, jak se mi tady pozabíjel. Nothing there. Tak, tamhle teda máme spoustu dalších močálových žraloků, to je hodně dobrý, protože z nich je hodně zkušeností. Takže já je tady opět takhle nalákám postupně. To se mi úplně nepovedlo, ale pokud se mi je povede zabít, tak to bude v pohodě, jakože se mi to povedlo. Tak. Já se tady ještě vrátím zpětně semhle, protože se mi zdálo, že jsem tady něco viděl. Hele jo, viděl jsem tady něco, nějaký šípy, vrbový luk, zuby močálového žraloka, ty mají ta obrovský zuby. A ještě něco? Ne, vypadá to, že tady už nic není, luční bobule, nebo pohanka možná, nejsem si teďka jistý. Tak. Hele, asi další jeskyně. Počkej, já když se podívám na mapu, já jsem teďka v tom, tamhle v tom koutu, v tom pravém koutu mapy. No, zajdeme se podívat do té jeskyně. Ta jeskyně vypadá ku podivu velice podobně jako tam ta jeskyně. Juan, nebo Juan se to asi čte, že jo? Juan. Ten, to je ten týpek od toho Estebana, myslím, ne? Já mu tady čmejznu peněženku. How's it going? What do you want? Have you got anything to say to me? If not, you can just go away. Otherwise, my friend will make mincemeat of you. So what is it? Týpek nemá nějak náladu. Slyšel jsem, že máš zajímavý zboží. They say you have some interesting wares to offer. So what? Esteban wants to jerk me around, eh? I do all the work and hide away here for days in this miserable hole. And he just sends someone to fetch the stuff? I'm not a warehouse. Yeah, and that isn't my problem. But I'm making it your problem. You want the delivery? Fine. You can pay for it. Get the gold from Esteban or Raven or I don't know where. I don't care. Whoever wants these goods will pay for them. Nejsem Estebanův poskok. I don't come from Esteban. Kámo, ty mě začínáš trochu štvát. Well then. Hey, just a moment. Hold still for a second. You have a critter on your shoulder. On mě chce zabít, jo? Sakra, ten má damage. OK. OK, hoši, tak to uděláme jinak.
To jsou lež mejdi tady to, tyjo. Tak jo, já se tady doplním životy a jdu je zmlátit. Tak já jsem si tady opět doplnil životy z mý obrovský zásoby masa a jdu jim to tady vysvětlit, hajzlům. Nebo čím schválně, jestli na mě zautočí, mě by zajímalo, jestli na mě zautočej. Oni na mě nebudou útočit teďka? A, budou útočit, okay. Ale já je možná asi zabiju takhle na blízkost, jo. No, ty už mě nějak netrápíš, kámo. Tak. Hajzlové, ty jo. Takže Juan, jo. Luční pohanka, rechotící balík, to jsou ty paklíče. Balík s ocelí je opravdu těžký, obsahuje dost ocely. OK, tak to možná bude pro toho Huna, nebo Hana, nevím, jak se jmenuje, to, pro toho kováře prostě. Ty jo. Fakt banditi tady to. Hnedka mě chtěli zabít. A to jsem taky bandita, v podstatě. A nemají si začínat se mnou. Nicméně tohle ale nebyla ta jeskyně, která jsem si myslel, že tady někde bude. Já jsem si myslel, že tady bude ještě nějaká jiná jeskyně, kde bude ještě někdo. Ale já nevím, možná si to pletu už. Těch jeskyní je tady tolik a těch gotiků je tolik. Tak jo, hele, já jdu tady po okraji v podstatě opět sbírat bylinky. Slyším tady něco. A, močálový trubec. Močálová krysa, golem. Golem bude zajímavý opět. Já tady jdu zase vyzbírat bylinky a ozvu se, až bude něco dalšího zajímavého. Tak, já jsem tady u zdi umlátil dalšího golema. Na poslední chvíli mě odhodil, málem mě zabil, takže to jsem se bál, že ho budu muset mlátit znovu. Nicméně tamhle je další golem, možná jich je tam i víc. Já doufám, že tam je jenom jeden, že jich tam není víc. Ne, tak on jich tam je víc a on běží na mě hnedka, skvěl. Tak jo, tak běžíme zpátky ke zdi a snad to bude stejně tak hezky. Tak, další golem zabitej, ty golemové jsou fakt nebezpečný. Tak, já si tady opět doplním životy a jdu zmlátit ještě toho posledního golema. A nebo já si ty životy doplňovat nebudu, protože on už jenom jeden a tady hnedka se, takže ho budu mlátit hnedka na zdi. Tak, další močálový golem bude zabitej. Ty souboje s nima jsou, tyjo, to je fakt něco, to je fakt něco. Močálový žraloci další. Já tady vylutuju blízký okolí, doplním si životy a jdeme pokračovat s těma žralokama. Tak, životy doplněny a jdeme tady domlátit zbytek těch věcí, takže je tady ještě několik těch močálových žraloků. Takže opět je opatrně nalákám na sebe, jo, vyjdou oba. Ale to se mi asi povedlo, zabít, ještě mi dojde, jo, nice. Já se schválně podívám, až to tady domlátím, ještě zbytek těch věcí, kolik mám zkušeností. Tak, já jsem tady ještě vylutoval za sebou tady ten kousíček, nějaký bylinky, co se tam tak různě nacházely a jdeme se teda podívat tady ještě dál. I když já si myslím, že tady ono se to bude vracet zpátky už, že tady asi už nic úplně novýho nebude. I když ale počkej, tamhle slyším ještě dalšího močálovýho žraloka. A dokonce nějakého trubce, jo, ještě něco málo tady bude. Tady to by měla být ta stavba, kde se nachází ten týpek, jak nás učil ohledně těch krvavých much. Takže jsme to v podstatě fakt jako celý obešli už. Takže já schovám luk. Tady toho vylutu. No, v té vodě se špatně chodí, pomalinku. A, teď už je to v pohodě. A do pytle. Au. Tak jo. Utíkej postavo. Ty vole, kolik jich tady najednou je? Super, no, moje postava prostě skáče. OK, fajn, s tím jsem nepočítal. Tak, já jsem zpátky tady, takže já to vezmu teďka po té levé straně a vymlátím tady ty močálový žraloky a potom hlavně toho golema, s tím jsem teda fakt nepočítal, že tady ještě bude. Já tady vyndám opět luk. Vyběhnu si tady na tu souš. Tady to bude bezpečnější. Jo, tamhle močálový golem, ten mě dostal. Tak, nalákám tady toho žraloka. Počkám se, až k mě doběhne, musím chodit daleko.
Ještě ideálně toho trubce bych chtěl zabít. Tak, dobrý, ten už vypadá, že na mě asi dokonce poletí. Tak pojď. Tak, to bychom měli, tam je ještě jeden. Oni tam jsou vedle sebe, ten golem a ten trubec, to je naprd. Já zkusím toho trubce ještě nalákat. Tak, hezky, pojď za mnou. Tak, to bychom měli. A teď tady jdeme klasickým mečem umlátit toho golema. Stejným způsobem proti skále ušikanovat. Jinak to nepůjde. Ale no tak. Ještě mám šanci. Už nemám šanci. Tak jo, pokus číslo 2. Tak, LMS je další level, nice. Tak to je hodně super. Já doufám, že tady to byl poslední močálový golem, který se v tomhle močále nachází, protože ty močálový golemy fakt nemusím. Ty žraloky koukám, že jsem vylutoval, jo. Tady se ještě nachází nějaký houbičky, nějaký kytky, tady je dokonce i nějaká bedna. Tak už to se ještě podíváme. Svitek, zlatý prsten, truhla. Ohnivý šíp, jo, OK, něco málo. Tak jo, hele, já tady ještě dolutuju zbytek těch věcí, nějaký ty houby, nějaký ty kytky, ale jinak mám za to, že jsme tu bažinu, nebo tu ten močál, fakt prošli už úplně celý a nic dalšího tady není. Tak jo, hele, tak běžíme zpátky do toho tábora a já si myslím, že tam můžu splnit několik dalších úkolů. Tak, já jsem zpátky a já si jako první zaběhnu tady do té hospody, protože já bych měl být schopný už se dostat sem. A to, že jsem schopný se sem dostat, tak vím z toho důvodu, že část tady toho dílu už mám zeditovanou a teďka vlastně natáčím ještě jakoby kousíček. A když jsem tenhle díl editoval, tak jsem si všiml, že z jednoho toho močálového žraloka, ze kterého jsem něco sebral, a já jsem to odklik moc rychle, takže nevím, co to bylo, takže to byl klíč tady od těch dveří. Takže tady máme bednu. Bedny víc? Ty jo, hele, ty jo. Tady jsou nějaký poklady, OK. Tak počkej, to si vezmu. Zlatý svícny. Tady máme dokonce bedny. Jsou teda zamčený, ale nevadí. Recept na Luovo dvojité kladivo. Dvojité kladivo, jo. OK, zajímavý, to se podívám. Jestli to je něco novýho než tamto, nebo něco jiného než tamto spíš. Taky zamčená bedna. Jo, to jsem docela měl kliku, že jsem to naklikal takhle pěkně. Kde máme ty schody? Máme ty schody? Počkej, mě by se možná mělo povíst, když tady tomu Snafovi povím, že jsem odemknul tady vzadu už? Ne, tak tady to nic není. A co tobě? Ne, taky nic. I když počkej, já si chci zvýšit tu obratnost. Já mám teďka 85, myslím, že když si sundám všechny tyhle věci. Já si to sundám, mám 85, ona dokáže učit do 90, což znamená, že já udělám opět tam ten trik. Což znamená, že já se tady naučím takhle 4 body. Za vlastně 12 zkušenostních bodů. To je fakt jako hodně. Až budu mít další level a dalších 10 vědomostních bodů, tak se naposledy za vlastně 15 bodů naučím 5 obratnosti. Já si tady opět nasadím zpátky ty věci. Tak a mám 114 obratnosti, to je pěkný. Já se tady zaběhnu teda podívat nahoru ještě. A tady zkusíme teda umíchat to kladivo. Takže luovo kladivo s dvojitým množstvím rumu. Dáme tady to luovo kladivo. Nemáš dostatek surovin, tak co mi chybí, tyjo? Láhev vody, 2 stébla trávy, tráva z bažin, to mám. Zub močálovýho žraloka musím taky mít. A vše smícháš, nakonec přidáš láhev rumu. Že bych neměl rum? Hele, já asi nemám rum, tyjo. Já nemám rum. Já mám klasický bílej rum. Nebo klasický, mám bílej rum, ale nemám klasický. Tak počkej, to si můžu koupit od tebe? Chci něco k pití. Bílý rum. No jo, ale kdo tady prodává jako klasický rum? Tak to je docela zajímavý. OK, tak tohle neuděláme, nevadí. Zkusím ten rum získat někde jinde. Možná u pirátů to bude možný, nevím. Hey, you. Ty
ty mi nemůžeš nic prodat, že jo? Ne. Každopádně, hele, my tady máme pro toho Fiska nějaký ty věci. Já jsem tam našel ten balíček těch věcí, těch paklíčů. Ukrást mu peněženku bude skoro nemožné, aha. Tak to se podíváme, jestli to je nemožné. Jo, ok, je to nemožný. A vypadá to, že Gothic spadnul, skvělý. Tak jo, hele, Juan pracoval pro Estebana, tak zkusím tady to. Juan worked for Esteban. What? Don't play games with me, you knew about it. Fine, you're right, but I hope you also realize why I didn't tell you about it. Everyone in the camp knows you work for Esteban. I don't have any desire to get dragged into this business just because you're hot for a red stone. Okay, já nedělám pro Estebana, nevěřím ti, tomu rozumím. Jako já jako dělám pro něj, ale nedělám jako. Já to dělám kvůli sobě, takže zkusím já nedělám pro Estebana. Really working for Esteban. So, you want to pull the wool over the old swine's eyes? Then I'll give you some good advice. Keep it to yourself. When it comes to Esteban, trust no one. Not even me. Got it? Now enough about that. We don't want to be overheard. No, nevím, jestli tohle nebyla chyba, ale mám tvůj balíček. Indeed. What about Juan? He's dead. Good. Then he can't cause me any more trouble. As far as you are concerned, I have a pretty good relationship with Juno. I'll see to it that you get your armor cheap from now on. Also, I'll give you one of my weapons. One hand washes the other. That hasn't changed since back then. Okay, tak jo, super. No nevím, jestli jsem mu měl věřit. Já doufám, že jo. Zkusím tady ale ještě zajít za tím Hunem teda. Nebo hele, já zkusím ještě tady za Paulem, jestli tady není něco novýho, není. Takže Huno. Já mám totiž taky jeden balík, který asi je jeho. Slyšel jsem o tobě nějaké zvěsti. Again? It had better be something important this time. I heard that you weren't in your place when the attack occurred. What else? Paul said you hate Esteban. To taky víme už. So, did he? What else? Nothing else. Nic dalšího? Now listen, you move your ass out. To je divný, já jsem si myslel, že fakt už vím něco jako dalšího. Jo, tak teďka ale fakt vůbec nevím, jak mám pokračovat. Já jsem doufal, že to tak jakoby ještě v tomhle díle zkusíme, nebo se nám to povede nějak jakoby dořešit. Hele, je tady ještě jeden člověk, se kterým jsem nemluvil. A to je tady ten. Já vím, že jsem ho neměl budit, ale zkusíme to. I bet you don't even know. No, don't say anything. It's too late for excuses. Now you have two choices. You can fight me and my Betty, or you can try to run away. In your place, I'd run. Ok, tak se jdeme mlátit. Jo, ale to asi nevyjde. Ok. Dobrá, zkusíme to jinak. Já ho vzbudím. Ale místo toho ho budu mlátit luka. Tak. Ježiš, já nemám ale ten luk na zádech, no. Hele, dobrý, on se tam zasek, já si v klidu můžu ten luk vzít. Takže já si vezmu tady ten bukový luk. On se zasek v posteli, ten týpek. Já se bojím, že ho to zabije ještě, jo. Očividně všem je to jedno, ale já ho nechci jakoby zabít, jakože úplně ho zabít. Ale já si tady vezmu ten luk na sebe. Tak, zase pojď za mnou, kámo. Ale on se tam zase zasek. To je docela dobrý. Takže já mu takhle dám dva hity. No a teď ho musím umlátit mečem. Tak, už se mi to povedlo, nicméně já jsem ho zabil i tak. Což jsem asi úplně nechtěl. Klíč od truhlice. No já si myslím, že to je asi jedno, že to můžeme takhle nechat. Já se podívám do té jeho bedny. Elixír many. Ale jako ono tady není nic to, co by mi nějak pomohlo. Já jsem myslel, že bude, ale není. Možná můžu s tebou ještě pokecat, jestli není něco novýho. Uvidíme se.
Zkusím ještě hele tady se Snafem. Jaké jsou moje šance najít šéfa? What are my chances of finding my man? They're pretty dim. Some people have noticed that you're involved with Senyan. You'll have to break off your connection with him. Otherwise, you'll never have a chance of finding the one responsible for the attack. I knew that. Exactly. OK, tak to je docela zajímavý. Ale co to teda znamená? Co mám dělat? Zkusím si teda pokecat s tebou. Jestli mi to nějak pomůže. Hele, jo. Ještě jsem si to promyslel, nechci s tebou dále pracovat. Tak bych si měl možná jako první doplnit životy, než mu tady to povím. Já se tady ještě vyspím. Tak. Abych si doplnil životy, abych nemusel plýtvat elixíry a tady ty věci. Ale myslím si, že jsme blízko už. Tak jo, hele, schválně. I've changed my mind. We aren't working together anymore. Then what do I still need you for, you bum? Hey, people! Look who we have here! Možná tohle nebyl úplně nejlepší nápad. Povede se mi ho zabít? Jo, hele, povede se mi ho zabít. Tak jo, hele. To bychom měli, týpek žije, nebo jsem ho zabil úplně? Vypadá to, že jsem ho zabil úplně. Tady ten týpek jakoby utíká, nebo? Jo, Emilio z toho dostal záchvat, takže utíká. Já se tady znovu vyspím, aby ten Emilio tam neběžel do zdi. Tak, Emilio už je v pohodě. Zkusím s ním pokecat. Hey, you! Tell me. Háháleme se. Did Senyan yell, look who we have here? Unpaid debts. Do you have a problem with that? No, man. I don't have a problem with it. Quite the opposite. The bastard worked for Esteban. Háháleme se, on něco vážně ví. Pomozme najít lidi, co mají něco společného s atentátem. Co máš proti Estebanovi? What do you have against Esteban? All that swine thinks about is money. Every few days, one of us gets eaten by a crawler. But Esteban just won't send any fighters into the mine. And why? Those guys belong to Raven's bodyguards, and Esteban is scared shitless to tell them. He'd rather let us get killed. Help me find out who was behind the attack. No, I don't want anything to do with it. If an idiot like Lennar notices that you're behaving oddly, it won't take long before Esteban finds out too. Shit. I'll tell you one name. Nothing more. I'm listening. Huno. Go to Huno. He must know something about this business. Tak jo, hele, super. Tak tady konečně víme něco konkrétního. Takže za Hunem. Teď už se mnou 100% bavit bude. Takže Huno. I've heard a few... Again? I heard that you were in your place. What a Paul said you hate. So, did he? Emilio spat out your name. You definitely know something about the attack. You've been having a chat with old Emilio, eh? And he isn't the only one who suspects you. Nenápadně se ohlídnem. What's that supposed to mean, huh? Co to znamená? Jestli si za tou vraždou zaplatíš za to, potřebuji si něco vyjasnit se zaměstnavatelem. Dáme tady to. I want to join forces with the assassin. Against Esteban, really? Then prove it. I've been waiting for too long for a delivery of steel from the pirates. Tu mám, myslím, že u sebe. Esteban captured it in order to sell it to me later at a higher price. Of course, he won't do that himself. A couple of bandits in the swamp are on his payroll. How do you know that? Drunken bandits talk too much. Does this talkative bandit have a name? His name is none of your business. But the guy you're looking for is called Juan. Anyway, I haven't seen him in the camp for a long time. You'll have to look for him in the swamp. Toho už jsem našel. Okay, udělám to. I'll do it for you. Good. We'll see if you can be trusted. Tak jo, hele, už jsem zpátky. Tady to máš. Mám tu ocel. I have the steel. And? Was Juan there too? He was. I knew it. That rat Esteban was behind it. Now, what about our agreement? The man you want to talk to is waiting for you in the bar. Talk to the barkeeper. Okay.
Takže jdeme do hospody. Já jsem fakt zvědavý, kdo to byl, protože já si to nepamatuju tohle. Tak jo, ale barmane. Co pak pro mě máš? Who knows sent me? Looks like you found your man. Go on up to the next floor. Someone's waiting for you. Je, tak kdo tam čeká? Fisk? Počkej, on... Já jsem myslel, že Fisk je s tím Estebanem. Ale... Jo, dobrý, ještě, že já jsem se uklil, já jsem ho nechtěl okrást. So you were behind the attack. Yes. Esteban is in the way of my business. He won't let any of the bandits who work for me into the mine. He's making sure that everyone works for him, and only for him. That way, he can pocket a percentage of every deal and control the whole camp. Je, a co chceš dělat? Chceš na jeho místo? Mohl bych tě vydat... vydávat ho nebudu, to jako když už tak radši Fiska, ale... chceš na jeho místo? Do you want to take his place? No, I'm a traitor. I just want to go about my business in peace. A co tak chceš? What are you planning? We'll get Esteban out of the way. That means you will kill him and take his place. As long as his bodyguards are with him, I don't have a chance. Then, we'll have to get them to leave by telling the truth. What truth? You have done your job. You know that I was behind the attack. Tell Esteban and he'll send his boys to kill me. I'll expect them here. When they're gone, you can deal with the bastard and I'll take care of the guards. Tak jo, super plán, jdeme na to. Takže jdeme Estebanovi povědět, že jsem splnil úkol. Tak jo, hele, Estebane, já už vím ohledně toho úkolu. About the assignment. Listen, I have other things I thought you might be interested in knowing who was behind the attack. Who is it? Tell me his name so my guards can wring his neck. The traitor Fisk is behind it. At the moment, he's sitting in the bar unsuspecting and drinking. Ha! Well done, kid. That's no secret. My guards will take care of him. You heard him, boys. Do you really think? Go get Fisk. A co nějakou odměnu? And what happens next? What happens next? I'll tell you what happens. Fisk will die a painful death, and everyone in the camp will find out about it. That'll be a warning to all of them. That's nothing new. Do I get a red stone now? Yeah, you did your job well. Someone like you has no business in the mine. No, jasně, že by mi ho nedal. Much better out here. You'll stay in the camp and continue working for me. To hajzl. Budu tam přemýšlet, to si děláš srandu. Are you trying to play me for a fool? There was never a question of me working for you. It isn't everyone who gets an offer like this, but if you don't want it, you're free to leave the camp. How about if you keep your word and give me a red stone? Hey, one more word. My guards will have to treat you too. What guards? Jaké stráže? Oh, I see. You're trying to pull a fast one. Just you wait. Tak jo, hele. Já ho zase vezmu lukem, to bude asi nejlepší. Tak. Dobrý. Tak, to bychom měli. No a Esteban je mrtvej. Mám tady 5 červených tabulek. To je super. A jdeme se podívat zpátky do té hospody za Fiskem, jestli tam je něco novýho, nebo to 100% tam bude něco novýho. Jo, hele, on čeká tady ten Fisk, aha. Tak jo, hele, Fisku. Hey. Esteban byl zabit. Esteban is finished. I've waited for this for a long time. I think you've got things to do now and I need to go back to my business. So, if you need anything else, you know where to find me. To je všechno, jo, jako, já myslím, že tam ještě bude něco. Navíc, ne? Tak jo, hele, tak to vypadá, že všechno. Já se tady ještě podívám, jestli není něco novýho tady s těma. Jak je to s tím tvým krámem? How's business? Good. Esteban's death is a reason for some here to celebrate. OK, tak to je všechno. Co, hey. Lucia? Něco novýho? Ne, tady nic novýho není. Tak jo, hele, jdeme se podívat za Tuerusem. Tak kde pak máme tu Eruse, hele, tady. Hey, you. Tak hele, no tak pust mě, blablabla, nechci. Mám tady červenou kamennou desku. Redstone tablet here. Okay. You killed Esteban. So you will do his job now. They have a few problems with mine crawlers in the mine. Three diggers have bought it already.
It's your job to provide replacements. And when can I finally get into the damned mine? Do your job. Afterwards, you can do what you want. Okay. Tak, teď už asi můžeme projít tady, jasně. As long as Thoris hasn't given you his go-ahead, you aren't getting through. Já už ale můžu. Okay, stay calm. You have one last chance. Go back right. To je divný, teď už můžu tam jít, ne? Tak já jsem si tady ještě koukal na seznam úkolů, já jsem tady dostal tady ten úkol a důvod, proč já tam nemůžu jít, protože já musím tady rozdělit ty desky mezi kopáče. Takže z toho důvodu já se tam ještě nedostanu. Nicméně tady to si necháme už na další díl a tady si tento díl ukončíme. Takže já doufám, že se vám dnešní opět o trochu delší díl líbil. Maličko jsem to přetáhl, neplánovaně. Každopádně pokud se vám díl líbil, tak můžete klasicky napsat nějaký like, hodit nějaký koment a nebo dát odběr. A já to nebudu už moc protahovat a povím jen, že v dalším díle bychom mohli možná už tohle DLC dohrát, ale uvidíme. Každopádně ještě jednou díky za sledování a uvidíme se zase za týden. Zatím se mějte a čau.